Jan Šťastný se narodil 24. července 1928 ve Velešicích nedaleko Hražďovic v rodině obchodníků. Události druhé světové války ale měnily zvyklosti bez nejmenšího slitování a rodina Šťastných tak o svůj obchod bez náhrady přišla. Jenomže to je právě na tomto nejhorší, že tatínek byl obchodník. No a obchodníci neměli prostě, nebyli moc v kurzu. A když se tam prostě vyskyt člověk, který byl pěkně vyškolený, přitom neměl žádný vzdělání, když se to veme kolem a kolem, ale měl moc a on mohl toho dost udělat, ne? A žádný pěkný věc, vždycky to byla nějaká lumpárna. Především díky svým silně věřícím tetičkám odchází Jan v 10 letech do juvenátu na Svaté hoře, aby se jednou mohl stát knězem. Nacisté se ale rozhodli juvenát zrušit a zřídili zde školu pro německou mládež. Ale přišel rok potom 42 a to už byla válka. No, přišel takový parádní důstojník, fešák. No a my jsme tam odsaď museli. Prostě všechen rozpustilo se to a kam kdo půjde, to už nikoho nezajímalo. V 17 letech, těsně před koncem války, byl pan Šťastný poslán kopat zákopy na olomoucké letiště. Jeho mladická nerozvážnost a zvědavost způsobily, že zde nechtěně nahlédl smrti do tváře. Já vidím toho Štorcha, tak se ho tak okukuju. Šách jsem na kliku, ona se povolila, otevřelo se to. A já do toho byl bez vlez. Tak tam sedím, takhle koukám. Najednou někdo zaklepal na to okýnko a ona to flinta. Aus. Naštěstí to byl nějaký starší pán nebo prostě starší voják. Pamatuju si, že měl černý knírek, ale byl starší opravdu. A od něj jsem se prostě, já jsem taky trošinku uměl německy, protože jsme se učili ve škole německy, ne, takže jsem něco pochytil, tak mi říkal, že by mě mohl klidně zastřelit. A to ve mně hrklo. Tak a pryč. Tak já jsem utekl a dělal jsem dál. Na konci dubna roku 1945 se z olomouckého letiště vytratili všichni němečtí vojáci, což pan Šťastný a jeho přátelé využili k úprku do Hražďovic. Do Plzně se skupina dostala po železnici, pak ale nastaly komplikace. Chlapci, nepojedete ničím. Zaprvé na trati tam někde stojí nějaký vlak muniční a za druhý přes den nejede nic. To lítají hloubkaři. A to máte bezpečný, že nikdo nevyjede. Tak to máte kluci dělat, tak jsme mohli vzali ty hranečky, tak jsme vzali na sebe a šli jsme pěšky, 50 kilometrů. Cesta pěšky ubíhala celkem dobře, ale to by tomu byl čert dlužen, aby se opět něco neskomplikovalo. V Nekvasovech si pan Šťastný sundal boty, aby ulevil svým nohám. A to jsem udělal pěknou blbost. Kdybych si je byl nechal, tak mě to sice bolelo, ale došel jsem. A tohleto, to jsem dokulhal už do těch Velešic. Ale dostal jsem se domů, padl do postele a do pátého se nevylízal a v pátého jsem vylez, protože přijeli Američané. No. A bylo po válce. Po druhé světové válce se pan Šťastný živil výkopovými pracemi pro firmu Jáchymovské doly. I přes fyzicky náročnou práci si na život nestěžoval a s energií sobě vlastní založil rodinu, která mu nyní dělá radost houfem vnoučat. A jaký je podle pana Šťastného recept na spokojený život? Buďte poctiví, dělejte pořádně to, co dělat máte, nesnažte se dělat lumpárny, nesnažte se lidi nějak šidit.